Nech toho Boďu. 2. prosince měl zlomený prst. 2. prosince měl zlomený prst, od té doby to Boďu, přestaň. Fyzicky si namočil tu věc a teď chceme tu. Boďu, nech toho. Tady je sebou. Nechce to po mně třeba ještě zmuchaný hodit. Tak prosím, tak to zmuchněte. A já rovnou to na Fko. Já vám říkám, že toho mám plný zuby. Podívám se vám podík, ano. No, takže tady máte jednu. Prosím, další nebude. Takže můžeme začít. Ne, to pozor, milé paní, já klidně počkám. Budu tady klidně poslední v čekárně, ale už stačilo, ne? Já opravdu toho mám plný zuby. Ty pojišťovny máte tady tu zprávu a my tady počkáme. Tečka. Nebudu stichat. Ne. Hele, čekáme. Děkujeme.